A alespoň virtuálně se s námi spojí též režisér snímku Vitalij Manský, producent Filip Remunda a překladatelka Barbora Štefanová. A ještě než začneme, tak bych rád řekl, že tato debata probíhá zároveň tady v kině Edison Film Hub a zároveň také na platformě DaFilms, takže můžete prostřednictvím vlastně kódu, který jste měli na sedadlech, se připojit přes aplikaci Slido a klást otázky. A nyní předám tedy slovo Jaroslavu Spodnému, aby nejprve nějakým způsobem zhrnul dojem z toho filmu a položil otázky potom dalším hostům. No, mě v celku překvapilo, když jsem byl pozván na debatu o tomhle filmu. Já jsem pamětník Gorbačova a musím přiznat, že pro disidenta 80. let komunistického Československa pro mě Gorbačov nebyl opravdový hrdina. Já se mu přiznávám a vlastně mu to nikdo neodpáře naprosto zásadní historickou roli ve změně světa na konci minulého století. Pouze jsem nedokázal nikdy odpovědět na otázku, nakolik on to chtěl a nakolik se mu to vymklo z ruky. Proto jsem byl zvědavý na tenhle film. Já jsem ho viděl už včera, ale pro jistotu jsem se na něj podíval dnes. Ten film mě ubezpečil v jedné věci. Michail Gorbačov, ať si o něm myslíme cokoliv, tak byl nesmírně charismatická osobnost a to charisma si dokázal zachovat i ve svých 90 letech. Byl to otevřená osobnost a tu otevřenost si dokázal zachovat i ve svých 90 letech. Myslím si, že slovo glasnost k němu patří úplně nejvíc. Zároveň z toho filmu je to cítit a já jsem to jako pamětník cítil v době, kdy byl prvním tajemníkem komunistické strany Sovětského svazu, že je příliš svázán aparátem, že je to technolog moci. Čekal jsem od tohohle filmu, jestli mi na tuhle otázku dokáže odpovědět, jestli mi to dokáže rozklíčovat. A vlastně moje první otázka, jestli dovolíte, směřuje na režiséra filmu Vitalije Manského, jestli jemu v tom jeho jistém obdivu vůči Gorbačovovi se dostalo odpovědi na tuhle otázku. Nakolik byla doba a činy pana Gorbačova vědomé a nakolik se vymkli tomu, co chtěl a co vlastně chtěl. Já прежде всего хочу сказать, что харизматизм может быть как у волюнтариста, так и у романтика. И Горбачев является редчайшим представителем романтиков в большой политике. Может быть, именно поэтому он и решился сделать вот этот первый шаг, после которого уже для меня совершенно не важно, контролировал он ситуацию или она вышла из-под его контроля. Он сделал первый шаг, после которого все процессы, которым мы являлись свидетелями, уже были необратимы. И в историю он войдет как человек, решившийся на этот шаг. Потому что, повторяю, он был лидером половины мира. Он был лидером, по сути дела, империи зла, как в тот момент ее называла вторая половина Соединенных Штатов Америки. И он решился начать изменения в этой империи зла.
Tak já bych především řekl, že charisma je něco, co může být vlastní i pragmatikům, i romantikům. A Gorbačov je vlastně takový velice vzácný představitel romantiků ve velké politice. Byl to člověk, který se odvážil toho prvního kroku ke změnám. A pro mě není až tak zásadní, zda ten proces kontroloval, nebo zda se mu vymkl z rukou, protože ten proces, který jsme sledovali, jehož jsme byli svědky, jakmile byl jednou započat, tak už byl potom nenáhradný. A Gorbačov proto vejde do dějin jako člověk, který se tohoto kroku odvážil. Přičemž odvážil se ho jako vůdce poloviny světa, impéria zla, jak ji tedy nazývala ta druhá polovina světa. A domnívám se, že tak on vejde do dějin. И вы знаете, для нашей последующей дискуссии я хочу обратить внимание на важное обстоятельство. Горбачева к власти привели старики из Политбюро. И у Горбачева в момент, когда он от них получил эту власть, не было в Политбюро ЦК КПСС, то есть в высшем органе управления Советским Союзом, не было ни одного союзника. Ни одного соратника, более того, ни одного человека, с которым он бы мог вступить в доверительные отношения, в доверительный разговор. И тем не менее, Горбачев начал процесс отстранения от власти этих стариков и введения во власть людей либерального демократического толка. И уже с этими людьми, точнее, сначала он один, а потом с этими людьми он начал процесс преобразования Советской империи. Глобально Советской империи, я имею в виду вместе с Восточной Европой и другими сателлитами. На свой страх и риск. А рад бы еще про ту дискуссию, которую тady поведеме, řekl jednu důležitou okolnost. A sice, že vlastně Gorbačov, když se dostal k moci, tak ho jmenovali vlastně ty starcové toho politbyra. A v momentě, kdy on se tam vlastně dostal do toho ústředního výboru, do vlastně nejvyššího orgánu moci, tak tam neměl ani jediného spojence, ani jediného člověka, kterému by mohl věřovat a s ním by mohl mluvit otevřeně. A tak vlastně započal ty změny úplně sám, kdy začal odstraňovat vlastně od moci tu starou garnituru a přiváděl tam jaksi lidi mladší nebo liberálně demokratického smýšlení. A započal ten proces vlastně změn a proměny toho sovětského impéria, co to myslím v tom smyslu, i co i spolu se satelity a s východní Evropou. To si myslím, že je důležité, že vlastně tyto změny započal zcela sám a na vlastní riziko. Pardon, jestli bych k tomu mohl říct jednu věc. My samozřejmě můžeme rozlišovat teď pana Gorbačova jako historickou osobnost a můžeme se bavit o tom, co si pamatujeme, co napsali historici, jaké jsou naše znalosti. Což si myslím, že je diskuze, kterou bychom teď nezvládli. Já bych se chtěl bavit o tom filmu, který jsem viděl. O filmu, kde Gorbačov na mě působil sympatickým dojmem, ale zároveň dojmem člověka, který nemá nebo v tom filmu nepřipouští dostatek sebereflexe. On byl členem ústředního výboru Komunistické strany Sovětského svazu v letech, kdy Sovětský svaz okupoval například Československo, měl velké a skutečně agresivní zájmy v celém světě, vyzbrojoval. Nechtěl bych obvinovat, jak si teď Sovětský svaz nebo vyjmenoval veškeré chyby, ale v tom filmu nezazněla žádná sebereflexe. To, co tam říká pan Gorbačov, co říká o svém vztahu s Andropovem, co říká o svém vztahu, o svém setkání s Brežněvem, tak na mě pořád působí jako jistý výraz technologie moci, teď bych použil slova Ronalda Reagana, paličatého bolševika. A zajímalo mě, pane režisére, Vitali, jestli máte stejný dojem, nebo proč
se ve filmu vyhýbáte tady těmhle tématům. Asi nešlo o to Gorbačova z čehokoliv obviňovat, ale přece jenom ta sebereflexe z pohledu třeba mě jako obyvatele střední Evropy velmi chybí. Вы, конечно, правы. Конечно, Горбачев левый политик. Горбачев коммунист и, так сказать, пришедший к власти долгой дорожкой в коммунистической номенклатурной системе. Но в этом же и его заслуга, что, будучи коммунистом до мозга костей, я не знаю, как это будет переведено сейчас на чешский, он, тем не менее, начал процесс этих преобразований. Да, он хотел эти преобразования и, так сказать, оставить на левой платформе, он хотел создать какое-то новое образование на месте Советского Союза, которое базировалось бы на левой идеологии, но это уже не имеет никакого значения, вообще никакого. Он начал те процессы, которые потом уже, помимо его воли, привели к тому, что, по крайней мере, Чехия, Восточная Европа получила свободу. Берлинская стена рухнула. Холодная война прекратилась. Три советские республики, Балтийские республики, обрели независимость, а вместе с ней и демократию. Это ли не заслуга, о которой нужно говорить, как бы восхищаясь Горбачевым? При этом в моей картине я постарался показать Горбачева во всей широте его качеств, в том числе и заблуждений, и ошибок, и каких-то, так сказать, то есть это такой живой человек, но очень свободный. Даже сегодня, будучи немощным стариком, он свободнее и живее тех молодых людей, которые сидят в Кремле и держатся за власть, и никому ее не готовы отдать. To máte samozřejmě naprostou pravdu, protože Gorbačov vždycky byl levicový a zůstává komunistou. Komunistou byl vždycky. On vlastně k té moci se dostal takovou dlouhou cestou, kdy stoupal vlastně po žebříčku té komunistické nomenklatury. A on skutečně je a zůstává komunistou do mrku kostí. Nicméně já vlastně bych mu neupřel tu zásluhu, že právě jako kovaný komunista, započal ten proces proměny vlastně tohoto systému. A i když on samozřejmě se představoval, že proměněný Sovětský svaz bude vlastně proměněn stále podle levicové ideologie, tak to nemá naprosto žádný význam, protože on spustil nějaký proces, který potom šel zcela mimo jeho vůli. A důsledkem bylo, že on vlastně dal ten první impuls k tomu, že v důsledku východní Evropa získala svobodu, berlínská zeď padla, studená válka skončila, že tři pobaltské státy získaly svobodu a nezávislost. A to jsou zásluhy, které ve mně nemohou nebudit obdiv. Já jsem se o tom filmu snažil ukázat ve veškeré škále jeho vlastností, včetně jeho omylů, včetně jeho chyb. A vidím, že dodnes on zůstává člověkem velmi živý, protože on se zachoval vnitřní svobodu. A dokonce i jako nemocný, nemohoucí stařec je mnohem svobodnější v tomto směru než ti mladí lidé, kteří se zoufale drží moci v Kremlu. No ještě jedna fráze. Já ještě chci s vámi souhlasit v jednom momentě. Když Gorbačov byl u vlasti, pomimo, já lično byl vzmušen jeho медлительностью, нерешительностью, его какими-то, так сказать, бесконечными компромиссами. Но это было в том моменте. А когда мы находимся в этом моменте с 36 годами правления Путина, я, так сказать, смотрю на Горбачева уже совершенно другими глазами и переоцениваю свои претензии совершенно иным образом по отношению к тому, так сказать, к тому периоду истории и моей жизни в том числе.
A já bych vlastně k tomu dodal ještě jednu věc, že když byl Gorbačov u moci, tak já jsem samozřejmě to tehdy vnímal tak, že jsem vnímal tu jeho strašnou pomalost, nerozhodnost, ty jeho nekonečné kompromisy. Nicméně to bylo tehdy. A nyní, když to vidím v perspektivě 36 let Putinovy vlády, na které se můžeme těšit, tak vnímám Gorbačova naprosto jinýma očima. A i ty svoje tehdejší námitky vnímám jinak než tehdy. Ještě jednu takovou trošku zvláštní otázku, vyloženě danou tímhle filmem. Já jsem v tom filmu neslyšel žádnou Gorbačovu vizi, ani připomínku nějaké vize z let 80. či později, ani žádnou reflexi těchto vizí. A což mě až tak moc nemrzí. Zároveň mě celkem jaksi přesvědčilo, a vy jste s ním strávil určitě hodně doby, přesvědčilo mě, že vlastnost a perestrojka byly do jisté míry směs jeho osobních vlastností a toho, co cítil, že to sovětské impérium potřebuje. Vlastnost je vidět z jeho projevu. Je to teda omezená otevřenost, je to omezená vstřícnost vůči světu, ale je tam a na člověka, který vyrostl jako sovětský aparáčík, je hodně velká. A perestrojka je něco, co z mého pohledu bylo na konci nebo v půlce 80. let a viděl to Andropov a myslím si, že to byl člověk, který to tam rozjel. Čili reforma bylo něco, co bylo naprosto nutné, aby Sovětský svaz neumřel prostě na úbytě, aby se vůbec zpamatoval, protože ta ekonomická situace v 80. letech byla zoufalá. Mýlím se, nebo je to takový nějaká moje spekulace daná tím filmem? Poslední. Že prostě bylo stejně nutné tam udělat nějaké reformy, nebo by to stejně šlo cukru? To Sovětský sajus vše rovno už byl v rozvali, i reformy byly absolutně možné. I jestli může bát se, že on by rozvali vše rovno, jestli by nebylo. Nět. Nět. Мы все умные задним числом. Нам всегда, так сказать, кажется, что с высоты своего знания мы можем легко управлять процессами, которые были, так сказать, анализировать и предсказывать процессы, которые уже произошли. Уже умер Фидель. Но Куба все равно существует в рамках вот этой левой идеологии. Люди лодками уплывают в этот океан. И все равно это Куба. Я не знаю, Северная Корея, диктатура, люди голодают, мрут. Все равно эта система существует. Ну, русский человек очень терпелив по своей натуре. Ну так сказать... И даже какое-то есть у него мужество этого терпения. Давайте вспомним блокаду, блокадный Ленинград. Люди жили на маленьком кусочке хлеба, дневной рацион. Я не знаю, сколько еще могла бы Россия жить в этой системе ухудшающейся экономики, закрывающегося от внешнего мира границами, ракетами. В конце концов, до Горбачева руководил страной Черненко, полтора года вообще лежал в больнице, не поднимаясь с кровати, и ничего не рушилось. Почему мы так уверены сегодня, что если бы Горбачев не начал перемены, и Советский Союз рухнул? Да была бы Чехословакия еще, чешская, там как она, советская, социалистическая, я не помню. И социалистическая. Ну хорошо, социалистическая, и был бы у вас тоже свой ЦК КПСС, черт возьми.
Říkám jasně ne, protože dnes je strašně jednoduché dělat chytrého zpětně, když už víme, jak to dopadlo. Je strašně jednoduché analyzovat ty věci a předvídat procesy. Nicméně podívejte se na to vlastně na Kubu, když Fidel už dávno zemřel, ale Kuba přesto dál setrvává v té levé ideologii a lidé dál prchají z Kuby na lodičkách. Podívejte se na Severní Koreu, kde lidé hladoví, umírají hlady, nicméně ten režim dál trvá. A potom ruský člověk vlastně má takovou schopnost dlouho trpělivě snášet utrpení. Je v tom až jistá statečnost, když se vzpomeneme například na blokádu Leningradu, kdy lidé byli schopni přežít na kousku chleba velice dlouho. Tak jak dlouho by vlastně ještě ruský člověk byl schopen přežít ve neustále se zhoršující ekonomice, kdy vlastně ten režim by se dále ještě neprodyšněji uzavíral od vnějšího světa a budoval si ty ozbrojené hranice z jaderných raket. Vždyť třeba před Gorbačovem Černěnko vládl rok a půl, kdy prakticky ležel v nemocnici a ta říše klidně trvala dál bez něj. Čili proč vůbec pokládat takovou otázku? Kdyby Gorbačov nespustil reformy, že by se to rozpadlo i bez něj. Já říkám ne, kdyby je nespustil, tak Československo je dodnes ČSSR a dodnes tady máte svoji komunistickou stranu a vládne vám to i ústředního výboru. Prestíže, konečně. Samozřejmě omlouvám se vám. Tak já tady mám dotaz diváka na Filipa Remondu. Filipe, pro vás je to už několikátá velmi úspěšná produkční spolupráce s Vitaliem Manským a je tady otázka na to, do jaké míry vlastně probírá Vitalij Manský s vámi náměty na ty filmy, jestli na tom spolupracujete i vy autorsky nějakým způsobem a jaký je vlastně, tak říkajíc, český vklad do filmu Vitalija Manského. Tak my se s Vitalijem Manským za tu dobu, co spolu pracujeme, tak se známe. Často se scházíme na festivalech nejenom v Čechách, nebo v Rusku, nebo v Rize. Často spolu hovoříme o mých filmech i o jeho filmech, ale samozřejmě Vitalij je autonomní tvůrčí osobnost a je to režisér, který má vždycky pravdu, to znamená, on obvykle jede na natáčení se svým skvěle sehraným štábem a potom se ten film k nám dostane už ve fázi, řekněme, hrubého střihu, na který já se vždycky rád podívám, probereme případně nějakou moji reflexi a samozřejmě mu do těch filmů nějak hluboce nezasahuju. Respektuju ho jako tvůrce. Nicméně mám vždy radost, když můžeme na nějakém filmu spolupracovat, protože mě Vitalij vždycky překvapí tím, jakým způsobem dokáže zrežírovat i takto nerežírovatelné, protože představte si, že film o Gorbačovovi mohl být plný archivních materiálů, dokonce i já jsem vzpomínal na své dětství, na ty slavné záběry z Reykjavíku nebo z Ženevy, které pro mě znamenaly třeba i osvobození se od nějakých traumat z různých válečných propagand a tak dále. A Vitalij se toho všeho vzdál. Ty archivy tam jsou na úplném začátku takové filmové scéně, kdy se Gorbačov dívá sám na sebe a usíná a pak už ten celý film natáčí v těch velmi omezených schopnostech, fyzických možnostech samotného Michaila Gorbačova a přesto je to strhující film, drama, které vás přesvědčí o tom, že Gorbačov je naprosto neobvyklý nejenom politik, ale i člověk. A když se ptáte na to, jakým způsobem ty filmy jsou spojené s Hypermarket filmem nebo s Českou republikou, tak ty filmy, které jsme dělali společně, tak se celé dokončovaly v České republice. S pomocí českých filmařů se zde míchal zvuk, ty filmy zde měly obrazovou postprodukci, dělali se v České televizi, v soukromých studiích, takže ta stopa v Čechách není jenom finanční, kdy se nám tady podařilo sehnat prostředky na výrobu těch filmů, ale i tvůrčí, z čehož mám taky samozřejmě radost. Mám dotaz pana režiséra, jaký vliv na Gorbačovu kariéru měl Jurij Andropov, jestli může nějakým způsobem objasnit.
Я считаю, что решающее значение и решающую роль совершил председатель Комитета государственной безопасности, а в последующем генеральный секретарь Юрий Андропов. Этому есть объяснение. Горбачев был руководителем региона, Ставропольского региона, где находился курорт с минеральными водами. А Юрий Андропов болел, у него были больные почки, и он все свои отпуска проводил на этих минеральных водах, чтобы поправлять свое здоровье. И, соответственно, если в другие регионы Советского Союза он приезжал как строгий контролер, ну, КГБ, тут не нужно никому объяснять, что это такое, то в регион Горбачева он приезжал как курортник с женой, с детьми, шашлыки, походы там на реку, в горы. Вот такая у него была программа. И Горбачев, конечно же, естественно, оказывал какое-то содействие, участие в этих отпусках, иногда принимал участие в этих, так сказать, посиделках у костра, и у них возникли доверительные человеческие отношения. Горбачев был моложе, так сказать, и Андропов видел в Горбачеве какого-то своего близкого, понятного человека, которого он и стал тянуть в Москву на должности и, в общем, сделал своим, в каком-то смысле, политическим преемником. Более того, он, когда умирал, дал распоряжение, чтобы Горбачева назначили генеральным секретарем. Но старики побоялись молодого Горбачева и назначили своего же старика Черненко. И уже Горбачев как бы пришел к власти после смерти Черненко, когда старики поняли, что три смерти – это too much за три года, там, или за четыре года. И все-таки решились на Горбачева, которого им прочил Андропов. Tak myslím, že Andropov měl význam a roli naprosto rozhodující. Byl to předseda vlastně KGB a později generální tajemník komunistické strany Sovětského svazu. A jeho role vlastně na vzestupu Gorbačova byla naprosto zásadní. Vysvětlení je ovšem následující, protože Gorbačov vlastně byl předsedou ve Stavropolském kraji. A v tom Stavropolském kraji jsou minerální vody a byly tam lázně. Andropov měl nemocné ledviny a často tam trávil dovolenou, zkrátka jezdil se tam uzdravit. Takže zatímco jiné kraje nebo jiné regiony navštěvoval jako přísný tajemník KGB, KGB to nemusím jistě vysvětlovat, zkrátka sem do Stavropolského kraje jezdil čistě jako lázeňský host se ženou, s dětmi, jezdili tam dělat pikniky, na výlety jezdili po okolí. A samozřejmě Gorbačov, co by tady ten místní, co by místní nejvyšší funkcionář, toho byl účasten a při těch nejrůznějších táborácích a tom čase, který spolu takto trávili, k sobě našli takový blízký lidský vztah. A Gorbačov byl mladší, takže Andropov ho vnímal jako někoho, kdo mu je blízký a přitáhl si ho potom k sobě do Moskvy jako někoho, komu věří, jako někoho, z koho vlastně udělal potom svého takového následníka. A dokonce, když umíral, tak jak si vydal příkaz, aby byl jmenován vrchním tajemníkem po něm právě Gorbačov. Ovšem ti ostatní starci v politbyru se mladého Gorbačova báli. A tak proti příkazu Andropova nebo jeho přání jmenovali nejprve takového toho svého starce, a sice Černěnka. Nicméně ten také záhy zesnul. A oni si řekli, že zkrátka při smrti za 4 roky nebo za jak krátkou dobu, že to už je příliš. A nakonec tedy uposlechli přání Andropova a Gorbačova jmenovali. Komentářů směrem k, vlastně k roli Gorbačova na rozpadu Sovětského svazu. Je tady taky obecnější dotaz,
jak vlastně Gorbačov vnímá to, že jaký má názor na to, že je takhle jakoby pojímán, že vlastně zapříčinil rozpad Sovětského svazu, a jestli neexistovaly třeba v minulosti nebo dokonce i dnes obavy, že by za to dokonce mohl být trestně stíhán v Rusku. Я не знаю, я уверен, что суда фактического, над, точнее юридического суда над Горбачевым не будет, потому что все-таки возраст не позволит власти, так сказать, провести такой процесс. Но моральный суд над Горбачевым, конечно, происходит постоянно. Власти, не стесняясь, формулируют, что развал Советского Союза – это трагедия. Горбачев, разваливая Советский Союз, предал интересы русских людей, России, так сказать, уничтожение Варшавского договора – это предательство, так сказать, по отношению вообще к Российской империи, если хотите, и НАТО, которое стоит теперь на границах с Россией и вошло в территории бывшего Советского Союза, это все, ну и так далее, и так далее. Это каждый день, хотел сказать, советская, российская пропаганда внедряет это в сознание россиян. И, конечно, это и есть тот суд, который сейчас власть над Горбачевым совершает. Так, nějaký skutečný proces právní, ten si myslím, že nebude. Protože věk nedovolí vlastně tomu režimu, aby pohnal Gorbačova před nějaký skutečný regulární soud. Nicméně ten morální úsudek, ten morální soud, ten běží neustále. Protože neustále v médiích opakují, že rozpad Sovětského svazu byla největší tragédie 20. století, že Gorbačov zradil zájmy lidu a vlasti, že vlastně zničení Varšavské smlouvy znamená, že on zradil ruské impérium, to, že vlastně NATO je na hranicích Ruska, anebo že je vlastně na teritorii bývalého Sovětského svazu. To se opakuje. Ta propagandistická ruská, skoro jsem řekl sovětská mašinérie, sovětská propaganda, to vpouká občanům do hlavy prostřednictvím mediální masáže denodenně. A to je ten soud nad Gorbačovem. И вы знаете, еще такой момент, вот я хочу вас спросить, а почему вы пользуетесь словосочетанием «развал Советского Союза»? Вам не кажется, что в этом словосочетании заложена негативная коннотация? Ведь развал – это разрушение. Почему мы с вами, находясь в свободной Европе, не говорим, например, освобождение народов, государств? Ведь когда в России говорят сегодня развал Советского Союза, я понимаю, почему мы пользуемся этой терминологией. Вот, простите, если бы вы ответили на этот вопрос, мне очень интересно было бы вас услышать. А можно еще одна вещь, запал бы на нечто вас. Proč neustále používáme vlastně sousloví rozpad SSSR, protože rozpad to je přece destrukce, to je něco negativního, něco, co má negativní konotace. Proč vlastně my, zejména třeba tady ve svobodné Evropě, neříkáme osvobození zemí nebo osvobození národů? Já chápu, proč se ten rozpad používá v Sovětském svazu, ale proč ho používáme my tady? By mě zajímalo, kdybyste dokázal na tu otázku odpovědět. No, já bych se ještě vrátil tak trochu provokativně a s takovou spekulativní otázkou Jurij Andropovovi. Jurij Andropov byl dlouhá léta šéfem KGB. Víme, že KGB byla bez pochyb organizace, která měla vynikající informace a která jaksi pouštěla informace i směrem k politběru. A já se vlastně ptám, protože když se tak vracím k tomu, co vše udělal Jurij Andropov, jestli on vlastně nebyl jakýmsi otcem, hybatelem, manipulátorem těch ruských dějin, toho uvolnění. Protože KGB si zcela jistě v době
kdy šéfoval, musela uvědomovat slabosti Sovětského svazu a musel si uvědomovat jistou otevřenost. Něco, co pan Gorbačov v tom filmu nazývá nadechnout se. Víc se otevřít Západu, víc s ním komunikovat, víc s ním obchodovat, víc se jim inspirovat. A nakolik v tom hrál roli Andropov, nakolik, řekl bych, dodal odvahy či inspiraci panu Gorbačovovi v tom, že nakonec tu věc udělal. Nehledám v tom žádné spiknutí KGB, hledám v tom osobnost Jurije Andropova. Já думаю, že этот вопрос не по адресу, потому что я не являюсь ни историком, ни политологом, но то, что я знаю из рассказов Горбачева, например, что у Андропова на столе в его кабинете на Лубянке всегда стояла маленькая скульптура Дон Кихота. Понятное дело, что сзади у него висел портрет Дзержинского, который уничтожал тысячи людей без суда и следствия, по сути дела. Но на столе был Дон Кихот. Вряд ли я что-то могу добавить к образу Андропова больше, чем то, что слышал от Горбачева, потому что просто не обладаю этой информацией. Но полагаю, что если бы Андропов, будем фантазировать, если бы Андропов мог предположить, каким результатом приведет назначение Горбачева на должность руководителя Советского Союза, полагаю, он бы никогда этого не сделал. Я полагаю, что Горбачев начал этот процесс изменения советской системы абсолютно независимо от каких-либо внешних факторов и скорее базируясь на своих личных представлениях о добре и зле. Может быть, на основе представлений двух человек, его и его жены. И здесь важным фактором было то, что у обоих, и у Горбачева, и у Раисы, были репрессированы родители, бабушка и дедушка. И если в случае Горбачева они не были расстреляны, то в случае Раисы дед был расстрелян. И эта семейная драма, которая была скрыта в советские годы, она, мне кажется, дала существенный толчок для, по крайней мере, начала этого исторического процесса осмысления сталинских репрессий и выведения их на публичное обсуждение. Tak to asi není otázka úplně na mě, protože já nejsem ani historik, ani politolog. A vlastně to znám pouze z vyprávění Gorbačova z toho, co mi říkal. Nicméně jedna z věcí, které mi tedy říkali, je, že vlastně ve své kanceláři na stole na Lubjance měl Andropov sošku Don Quixota. Samozřejmě za tím stolem nad ním visel portrét Dzeržinského, který bez soudu se podepsal na osudu nesčíslných lidí. Ale na stole před ním byla soška Don Quixota. No, nicméně, pokud vlastně se mám vrátit k tomu, co jsem slyšel od Andropova, já si myslím, že kdyby Andropov mohl předpokládat výsledek, k čemu povede jeho jmenování Gorbačova, tak by to nikdy neudělal. A já si opravdu myslím, že Gorbačov vlastně spustil ten proces změn zcela vlastně bez zásahu zvnějšku, zcela nezávisle. Čistě na základě vlastních představ o tom, co je dobro a zlo. Nebo abych to upřesnil, bylo to spíše na základě představ o dobru a zlu dvou lidí. Také Raisy Gorbačovové, která v tom hrála velkou roli.
Tady je dobré mít na paměti, že vlastně oni oba pocházeli z rodin, jejich se výrazně dotkli stalinské represe. Zatímco příbuzní Gorbačova nakonec popraveni nebyli, tak Rajzin dědeček byl popraven. A samozřejmě toto rodinné drama si myslím bylo velice významným popudem k tomu, aby vlastně Gorbačov chtěl, aby se tyto stalinské represe dostaly na veřejnost, aby se o nich veřejně mluvilo, aby se reflektovaly. Já si můžu něco dodat, Vitali. Ještě dneska se ke mně dostávají od lidí vzpomínky na Rajsu jako na elegantní dámu, která vypadala z té přehlídky představy o sovětské ženě, třeba tím, jak byla elegantní nebo jak se oblékala. Pamatuju si to ze svého mládí a dokonce dneska, když jsem se bavil s lidmi o tvém filmu, tak si na to lidi vzpomínají, jaký měla krásný šaty. Ale ve tvém filmu se dozvíme, že ona neměla jenom krásný šaty, že ona byla nádherná osobnost, po jejímž boku Gorbačov strávil vlastně celý život. Ve tvém filmu se dozvídáme, že oni se vůbec nerozdělovali a on se hlásí k tomu, že je hrdý pod pantoflák a poukazuje na to, že mu to v životě jenom pomohlo. A možná ta její role byla naprosto nezastupitelná, protože v tom mužském světě těch teroristů, těch hrdlořezů, o kterých si před chvílí hovořil, tak se najednou objevil někdo, kdo měl v sobě světlo a mohl na toho nejvyššího lídra taky působit. Nebo podle mého názoru ty dva lidi na sebe působili vzájemně a v tom tandemu dokázali dělat věci, které možná nedokázali dohlídnout do konce. A na to se pan Spurný ptá. Já si myslím, že je úplně jedno, jestli Gorbačov věděl přesně, co dělá. On taky mohl být člověkem, který skrz nějaké svoje napojení na vyšší hodnoty vůbec nemusel dohlížet konce svých kroků. On zkrátka se rozhodl pro revoluci v rámci v tom sovětském systému, aniž by třeba věděl, jestli to je skutečně revoluce, nebo jestli je to snaha o přestavbu. Ta přestavba se nakonec stala přestavbou celé geopolitické situace a mě osobně osvobodila, což je skvělý výsledek, že tady můžeme mít tuhle debatu a nejsme tady v ohrožení KGBáků a tak dále. A myslím si, že ten ženský element, nebo že ten jako ne byrokratický element, ten aparátčík, který vlastně ale ve skrytu duše není aparátčíkem, ale jak ty říkáš, romantikem, je jako neuvěřitelný paradox. A myslím si, že se to stává v různých historických dobách, že se objeví někdo, kdo sice musí z vlky víti, ale pak jako dokáže ty vlky porazit nějakým svým duchtipem a něčím, co překonává takový to, co mají třeba naši politici. Vemte si naše poslední dva prezidenty. To je narcisismus, to je egoismus, třeba náš předseda vlády. To jsou lidi, kteří prostě bojují sami za sebe. Ale Gorbačov se ve Vitajově filmu doznává k tomu, že by mu Rajza v životě nedovolila, aby ten dům, který dostal na dožití, zprivatizoval, že by mu bylo hampa. To jsou prostě hodnoty, které nejsou úplně běžné ve světě velké politiky. A to je mimo jiné to, co já si Vitajově svého filmu odnáším jako opravdu něco, co se mnou zatřáslo. Můžu maličko dodat, jako jedna z těch scén, která je asi nejsilnější z mého pohledu v tom filmu, je, když se ptá režisér Vitali na smysl života Gorbačova a on mu odpovídá, co je vznešnějšího, než když milujete ženu a ta žena, kterou milujete, žije s vámi. To je vlastně jednoduchá věta, ale možná to vysvětluje i hodně o tom, o Gorbačově inspiraci. Chcete, pane Spurný, ještě komentovat to využití vlastně pojmu rozpad namísto osvobození? To slovo rozpad, jako ono se někdy ve světě politiky vžijí slova, která nejsou úplně přesná. My třeba z Česka známe zcela jistě slovo sarajevský atentát, který nikdy byl sarajevským atentátem, byla to jenom otázka na jednoho podezřelého politika. Rozpad Sovětského svazu je prostě věc, která se používá. Asi, a já nejsem historik, asi bychom to museli rozebrat do podrobností, jak se to stalo, nakolik se v tom podepsali pobaltské státy, Ukrajina a další.
nakolik osvobození státu středního nebo to vzdálenějšího východu no, zemí, jako je Tadžikistán, Kazachstán a tak dál, se podepsala touha po svobodě. To asi vůbec netroufám tady tohle posuzovat, ale v každém případě rozpad není na místě. V každém případě bych spíš používal slovo uvolnění nebo rozchod možná. Ono to nevedlo úplně ke svobodě, tak jak si představujeme v demokratických zemích, ale dostalo to, ten svět dostal, ten východní svět dostal dynamiku, která byla pro budoucnost a která je pro současnost nesmírně důležitá. Tak máme tu ještě dotaz z publika. Prosím vás, já mám takový dojem, nebo vlastně si to pamatuju ještě z těch dob, kdy byl vlastně Gorbačov ještě u moci, že on byl mistr vlastně mluvit a přitom nic neříct, což jsme tady viděli v tom filmu. Mm-hmm. A já jsem se chtěl zeptat teda pana režiséra, jak se on dostal k tomu, jestli se mu podařilo dostat se blíž, dostat nějaké odpovědi na jakoby, pro sebe a jakým způsobem vlastně dostat k nějakým závěrům přes tu vlastnost Gorbačova, jakoby. Tak já ještě jednou řeknu ten dotaz. Vlastně Gorbačov je známo to, že byl mistr v tom, že mluvil, ale vlastně mnoho toho neřekl. A dotaz vlastně na pana režiséra, zda se mu podařilo nějakým způsobem se trošku dostat vlastně jakoby hlouběji do jeho osobnosti a něco se od něm teda jakoby více dozvědět. Ну, прежде всего, мы достаточно давно с ним знакомы, и мне кажется, он симпатизирует в чем-то мне лично. Я делал 20 с лишним лет назад фильм о нем, и мы как бы стали близки. Когда я уговаривал его на этот фильм, среди моих аргументов было как раз оговорено право говорить открыто и жестко с ним. И в том числе это им и было принято как наша договоренность. Поэтому я следовал этим путем. Ну и потом... Мне кажется, что для кино, вот для журналистики, это может быть поражение или, так сказать, это какая-то недоработка. А для кино, когда ты можешь зафиксировать попытку поиска ответа, невозможность ответить на те или иные вопросы, вот это и есть процесс искусства. Мы все-таки находимся не на площадке, не на платформе журналистики, исторического расследования и так далее. Мы говорим о документальном кинофильме, у которого есть, как у кино, свои законы, своя драматургия, свои какие-то, так сказать, энергетические... напряжения, которые создают образ кинематографа. Поэтому, скажем, многие вопросы, которые Горбачев с легкостью отвечал или забалтывал, я просто не включал в картину, а больше в картине вот этих моментов конфликта или поиска ответа. Tak my se vlastně s panem Gorbačovem, to bych chtěla zdůraznit, známe poměrně dlouhou dobu a já jsem vlastně něčím sympatický. Já jsem vlastně před ním už před 20 lety točil film a při tom natáčení jsme se zblížili. Takže když jsem ho přemlouval k tomu natáčení tohoto filmu, tak jedním z hlavních argumentů bylo, že vlastně budeme mluvit otevřeně a že si nebudeme brát srdítky, což on vlastně přijal a já jsem tuto naši smlouvu dodržel. Nicméně
právě mi o to, že třeba pro novináře je to nejspíš porážkou, nebo to, že reportáž není dodělána. To když někdo vlastně hledá a nenalézá odpovědi na své otázky. Nicméně pro film, který je uměním, je to vlastně možná zajímavější, protože dokumentární film, umělecký film, tady nejsme na půdě nějaké historické analýzy, ale skutečně má dokumentární film svoje zákony, svoji dramaturgii a možná právě to napětí nebo ta energie, kterou to hledání v sobě má, buduje zajímavější filmový obraz. Takže já jsem často ty momenty, kdy Gorbačov mi jaksi lehce na něco odpověděl nebo lehce něco zamluvil, z toho filmu spíše vynechal a naopak jsem se snažil zdůraznit ty momenty konfliktu nebo kdy on tu odpověď hledá a nenalézá. Nebo když odpovídá mezi řádky. Ten film přece je plný momentů, kdy Gorbačov naznačuje, že pro něj je těžký odpovědět na tu otázku jednoznačně. Můžeš za konec Sovětského svazu. Tak on odpovídá mnohoznačně a mně se nezdálo v průběhu celého filmu, že by hodně mluvil a nic neřekl. Mně se teda zdá, na rozdíl od toho diváka, děkuji za tu otázku, že Gorbačov řekl toho docela dost, nebo respektive mimo jiné mi potvrdil některé teze, které nám kdysi ve škole vyprávěl režisér Karel Bachek o tom, že kdysi se svou ženou na jednom obraze namalovali někoho s rudým flekem na čele a vůbec ještě nevěděli, že vlastně namalovali Gorbačova, ale ten člověk v té kompozici toho obrazu měl důležité místo, a oni ho tenkrát srovnávali s mystikem, který možná přijde, a když potom přišel, tak už se tomu vůbec nedivili a jako takovýho mystika ho vnímali a nedivili se tomu, že jeho kroky vedou možná úplně jiným směrem, než kam sám zamýšlí a přináší svobodu. A mně se to v tom filmu potvrdilo, tahle ta stará Vachova teze a ženy pana Vachka. Já si myslím, že to nebyl úplně normální člověk, běžný, který žije jenom tím, co bude zítra. On se mimo jiné v tom filmu doznává, že jeho perspektiva není perspektivou života jednoho člověka nebo jeho samého, ale uvažuje ne v desetiletích, ale v celých stoletích, podobně jako uvažují lidi, kterým se skutečně podařilo buď něco napsat, namalovat, anebo udělat nějaký společenský posun dopředu. Já jsem se vám chtěla zeptat, vlastně tam pan režisér Manský se ptá pana Gorbačova opakovaně, ho vlastně vrací k té otázce, jestli si myslí, že je zodpovědný za rozpad Sovětského svazu, jestli jsem to správně pochopila. A vlastně pan Gorbačov tam v jedné chvíli říká, že nechce skončit u soudu. Tak já jsem se vlastně chtěla zeptat pana režiséra na jeho názor, jestli si myslí, že pan Gorbačovi opravdu hrozí soud a ve vztahu k tomu, jestli je nebo není zodpovědný za rozpad Sovětského svazu. Tak já ještě zopakuju otázku. Ve filmu několikrát zaznívá otázka, jestli je vlastně Gorbačov zodpovědný za rozpad nebo svobození, vlastně, které proběhlo v Sovětském svazu. A v podstatě Gorbačov tam naznačuje, že nechce skončit u soudu, takže otázka, jsem to správně pochopil, jestli je skutečně jako reálná jako obava, že pokud o tomhle začne mluvit nebo se k tomu vyjádří, tak jestli skončí u soudu, jestli mu hrozí nějaké jako trestné stíhání za tohle. Mě každý aktor se týče 1-2+. Морально его уже осудили. Морально российская власть назвала развал Советского Союза предательством интересов России. Падение Берлинской стены предательством интересов России. Уничтожение Варшавского договора военного предательством интересов России. И так далее. Очень длинный список предательств. Предателей судят. Горбачеву 90 лет, 91 год. Физически его в суд не отвезут.
это невыгодно нынешней власти. Она не хочет быть причастна к суду над очень старым человеком. Но в тех учебниках истории, которые издаются этой властью, в той исторической доктрине, которая пропагандируется этой властью, роль Горбачева отрицательная. Собственно, когда Нобелевский комитет вручил премию мира другу Горбачева Дмитрию Муратову, Путин, желая как-то укусить Муратова и как-то, так сказать, понизить уровень этого приза, он сказал: ну, вы в хорошей компании, типа, вы в компании таких же, как вы сами, ну, я бы так сказал, вот если переводить это на простой язык, вы сами говно, и вы в компании с таким говном, как Горбачев и Обама. Вот приблизительно, вот, чтобы было понятно, о чем идет речь. Ну, так já myslím, že na tohle otázku už jsem tady odpovídal, čili bych znovu chtěl říct, že vlastně morálně už Gorbačova odsoudili, protože ten ruský režim, ruská vláda v současné době rozpad Sovětského svazu nazývá zradou ruských zájmů, pád berlínské zdi nebo konec Varšavské smlouvy, to všechno jsou zrady ruských zájmů. Čili to je celý dlouhý seznam zrad a zrád se samozřejmě soudí. Tím nemám na mysli, že by 90-letého dnes už vlastně na 91-letého Gorbačova fyzicky někdo pohnal před soud. To by pro režim nějak výhodné nebylo. Nicméně ty učebnice a ta propaganda, kterou se neustále masíruje lid, tak tam vlastně neustále je Gorbačov představován jako postava záporná. A například, když byla Nobelova cena udělena jeho příteli Dmitriji Muratovovi, tak Kučina, nebo aby jaksi snížil význam té Nobelovy ceny, tak mu řekl, no to jste teda v dobré společnosti, což když vám to mám převést do Kučinova jazyka, tak mu v podstatě řekl, že jste stejná sračka jako Gorbačov nebo Obama. A přeji vám hezký zbytek večera.